Where's my left? Vidí tady docela dost mladých lidí mezi váma, což je fajn, budete mít děti. Ale chci říct jednu věc. Každý rodič chce, aby jeho dítě mělo zajímavý život. Jo? To je ambice každého rodiče. Takový apel na vás, prosím vás. Zajímavý život. Svýmu dítěti nezaručíte tím, že mu dáte zajímavý křestní jméno. Tím mu tak maximálně zařídíš šikanu od školky. Ale vlastní příklad. Já mám kamaráda, on se jmenuje Horáček. To je typický český příjmení. Jo? On dal svýmu synovi jméno Pontus. To je nějaká oblast u Černého moře, nebo co, jo? Hele, a ještě přišel tak hrdě a říká, hele, já jsem Pontus, a co ty na to? A já... Jo, ale je ti jasný, že tvůj syn musí začít brát první lekce v kickboxu hned po 6 neděli? Ten musí v 5 letech dávat na bench 120, protože on musí být připravený, až půjde do té první třídy. Jo? To zapomeň, ten klasický scénář z růží a paní učitelko, dobrý den. Ne, ten musí přijít, musí vykopnout dveře od té třídy, pak tam nakráčí před tu tabuli a řekne, jmenuji se Pontus. Pontus Horáček. A ty mi budeš nosit tašku? A ty mi budeš nosit svačiny. A když už jeho třídní učitelka a ředitel znají svý role, seš Pontus, musí začít od zhora. Tak se rozhlídne po té třídě a vybere si tu nejhezčí kočku a vedle tý si sedne. Ale než se posadí, tak se rozhlídne a řekne, jestli já propadnu, tak vy o 2 stupně, vole. A já nevím, tak Pontus je nezvyklý, řekněme. Jo, nezvyklý. Ale jsou šílený rodiče, kteří dávají šílený jména. Jo? A když máte debilní rodiče, budete mít mindrák na celý život. To jsou taky skupiny rodičů dokonce. Máš ty filmový, seriálový. Jo? To jsou, koukaj na seriál, líbí se jim to jméno, to nedělejte. To se nepáruje s těma českýma příjmeníma. Jo? Taky Rosalinda, Esmeralda, Rocky, Rambo, pánové, vůbec, jo? Prosím vás. Nejhorší příklad, jo? Takovýho příjmení, a to si můžete i vygooglovat, když budete chtít potom. Ryba na Ptáková. Ty krás. No ta se pochcávala do 40, to ti garantuju, že... Pak máš taky, jo, to jsou velmi moderní, jo. Dneska máš takový ty alternativní rodiče. Co alternativní, jo, žijou mimo ten systém, rozumíš, jako, jo. Vnímají ten svět, jo. Choděj a dejchaj. Televizi nemají, rádio ani neviděli, jo, jako, chápu. Hulej trávu už od 7 ráno, jo. Hadry z řepy a papuče z rákosu. Jo, máš ten obraz. Jsou na dietě samozřejmě. Jo, sežerou jabko, až když spadne ze stromu. Ještě počkaj 5 minut, až ho to přebolí. A ty daj svý dceři jméno. Jarní bouře Nováková. Ten nešťastný dítě, takový dítě nemůže ani utíkat po louce někde, protože to utíká máma hnedka. Jarní bouře, pojď sem ke mně. To se dělá... Kopat trávu dozad? No jemně kolem pampelišky. Běž si hrát, běž. A pak máš takový ty rodiče, co dávají slavný historický jména. Jo? A propadnou ty iluze, že ta sláva toho jména jakoby otře o to dítě a ono taky bude slavný. To taky nedělejte. To jsou slavný, ale historický jména. Jo? Máš třeba Kunigunda. Jo? Dobře, je to slavný historický jméno, válečnický. Manželka Přemysla Otakara druhýho třeba tak dá, super, jo. Ale dáš dneska svý dceři jméno Kunigunda? No bude mít zajímavý život, ale kurva krátkej. Prosím tě, a jak ti říkají doma zkráceně? Doma dávají velký pozor, aby mě zkráceně nikdy neřekli. A jak ti říkají ve škole? Ty píčo. Díky moc.